Nazar, psychopati, dal jsem si trošičku. Ano, ano. Čus, uh, s kým jako psát si myslel? Nebo jak to myslíš? S kým psát? No, například napsat si s někým. Například s kým? Jako... <laughs> to je jedno. Jako Kortina. s mě... nějakou očinu. No to, to nemám, to nemám. Kdyby mě jdu napad, tak, tak ti pošlu číslo, jo? A jak to tam vypadá? Všechno v pohodě tam? Jo, jo. Ty tam máš gábinku, ne? Tak si věnuj gábince. Jo, jo, pojde. Jo. Nudíš se, no jo. Dobrý, kdyby něco, tak, tak ti napíšu, jo. Tak jo. Čos prezidente, čos? Čos bus autobus, čos, čos, čos. Za mě sms obávaný bojovník, prezident. Zda nemám na někoho číslo, s kým by si mohl psát. Takže s holčinou. Doufám, že se nebude psát na ty uh, linky erotické, kde berou za SMS-ku 59 nebo 60 nebo stovku, nevím kolik, protože to vždy a zřejmě mě asi vždy dělal a bude dělat. A já jsem si tedy mi dal trošičku uh, snad, že bych spal, tak jako by, víš, mi to Adam, ty vole, no moje Adam mě trápí, lidi, Adam mě trápí a chce, abych víc odpočíval a víc spal a víc jedl. Sám dokonce nevolal, to je vynikající. Můžeme zkusit moment. Jak jsem zlenka, jako nebyl to úplně obrovský hot. Písákos, a dal jsem si ho celý. Takže jsem trošku takový, jako že no bych si odpočnu. Doufám, že se tam nic netropí, neděje. možná, tam tam další fanouškové. A obdarují močinátor a bude až na bude až do západní Německa. to to nebere, takže bude to neslyší. Nebo po Rumosu udělali hají. Tam to ještě uno do Doufám, že nic není ty A jako teď se mi tam nechce, v v případě to by fakt muselo být úplně, že se tam budou udít megalodní bykule, které by nešly zvládnouti. Tak, uh, vidíme, nebo slyšíme. on to nebere. Až se přihlásí, tak se také přihlásíme, jestli bude hlas. No ale? Čus, všechno v pohodě? Ne, to, jo, to je pohoda, ale já jsem spal. <laughs> jo, to nevadí, jenom jestli to je v pohodě. On už se asi nevrátil, nebo nevrátil. Nebo odešel, ne, tak, to... tak to se nevrátí, no. No, to je pohoda. Asi oni ještě tak tam nikdo není. Už. Jde tam klid. Dobrý, tak ho, omlouvám si, bys si udělal hají, jo? Tak čus, čus, dej mi něco zavolat. Čau, dobrou, čau, čau. čau, čau, čau. čau, čau, čau. čau. <laughs> Tyhle herci mají život. Nic, uh, ty sleduj los. Prosím tě, i z travenky dostaneš, nevím kdy, běž si zítra na... No, no čus, tí. slyším. Ale prosím tě, uh, já zítra je pondělí, že jo? Jo. E, tak jdu na sociálku pro ten papír kvůli těm nohám. No. Jo, a chtěl jsem si tě něco zeptat, jenomže já jsem to zapomněl, kde byl. jsem nechtěl, ne, ale e, mě pouštili teďka z nemocnice. Vy zase? No. Kdy? No. Ty jsi byl zase v nemocnici? No jo. Co tam? Proč? Proč? No. Byl jsem tady s fláknul. No. Takže klasický diáky, no, no jo. Tak ano, no, povídej. Dostal jsem vůbec nic. Ty jo. Ani vodu, ani diáky. A vykoupli tě. Ani jídlo, nic. To jo, no nějaký chodby, na nějakým lehátku. To se nediv, kámo, když ty tam voláš třikrát týdně, tak se nediv, víš co? To se nediv, kámo! No jo, tak a povídej, co jsi chtěl zeptat? No... Počkej, počkej, já se vzpomenu. Zkus nějak vzpomenout, protože já mám ještě další činnost, protože už mám jídlo na stole. No dobrý, ale tak tě nemůžu trovat. Uh, tak nevíš, co jsi chtěla chtěl přibližně nějak, přibližně? No, že se, se dozvěděl, že máš zítra přijet, tak... Kdo? Kdo má přijet? No ty, že přesně, že na nás kašleš o víkendu a že přeješ pondělí. Kdo to říkal? Pro... Kdo, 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 ti to říkal? Už ani nevím, člověče. Jo, no tak já, já jsem, měl. já všeho bych si říkám, že víkendy jsem s rodinou, víš, trénu ty dojfázově. Ale nemám zítra no. přijet, zítra jdu s Liborosem pro důchod, kámo. Protože on v pátek mu bylo špatně, takže já zítra jdu pro důchod s Liborosem, to mám na půl dne. Tak někdy, někdy no. přijedu výhledově, no, mám toho hodně, kámo, víš jak. Tréninky dvojfázový, práce, rodina, jo. Poslouchej mě. No. Bazén čistit, no. to do očí. Do telefonu, no. Já tě nechci užívat. Jo. Ne, jestli nebo ne. Spíš ne, kámo. Teď mám ten nebo má důchod. Já mám ještě tréninky dvojfázový, víš, a než pojedu na poštu, nákup, to mám na dlouho. Spíš ne. Jo, spíš, spíš ne. Jo, perfektní. Budu se snažit, ale zatím si nepočítej, jo? Hele, já jsem na jíst, jo? Tak čus, je bingo, čos! Děkuji, děkuji, děkuji. Ty to hovory mě přestávají včelko má, jo? Nebo co si zač? Uh, fakt baví ti. To je minimálně zvláštní. Vidíš, jak se byl opět uh, Dala si záchranku, ty vole. Pane, pane záchranku, už ho vole nepřemístuj, tady ten... Kolik to stojí peněz? Dalas. Jitíšek má u mě občanský průkaz, takže pokud si zátra jde pro pravenky, tak potřebuje. Je tady někdo? Kdo tady je? Jenom vy dva? Haleluja. Jdu se s váma domluvit na všem, aby si to zapravda trošku ujasnili. Kdo tady všechno je? Nikdo. Kde, jsme přišli. kde jste, vy, chodíte? No, jako... Vy chodíte? To bude mi tam ještě dobrá. Kde jste byli, že chodíte? kde jsme byli u větance. Takže chodíš? No, ten start byl hrozen. Stan? Start. Je to mít? Vole. Za prvé víš, o, že máš u mě občanský průkaz? Ano. Takže já ti musím dát, protože je možné, že si udělal hapinky je možné, že budeš to potřebovat, aby se tam nějak prokázal, nebo něco, jestli ty stravenky, na tom papíře to napsané není, ty stravenky, tam je napsáno akorát, kolik jsi dostal, takže já nevím, kdo dostaneš další stravenky, to já nevím, Co nebo další peníze. to další rozumím, peníze. Tam ti občanský však. průkaz, to je jedna věc. Edy tady není, Edi? Edi už tady není. Ne, zmizel někam. No on chodí vždycky, on vždycky do města a potom přijde. Nebo na tu práci nebo něco, jak jsme se bavili, nevíš? Nevím, ale já ale jsem že tak dva dny není. Jo, není? Tak já jsem si myslí, že ještě asi to bude to je jedna věc. Další věc. Vy to víte, jestli jsem ten zápas. Víte to o tom? To znamená, že dělám dvojfázové no, tréninky. No, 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 mám tam atletické tréninky, tajské, posilovnu a tak dále. Mám to teď jakoby hodně. A vypadá to, že na mě za měsíc ode, odletím na měsíc kam? Do prděle. Do tajska. A mě. Tam trénovat, jo. Teď se to nějaký řeší. Takže uh, to není tak, že nás sedu, a mám to fakt hodně kámo. Do toho mám rodinu, práce, nákupy. Kdybych vám to spočítal, to není tak. No, halleluja. Jo, jdeš Jsi sednout někam? Ne. Kam jdeš? Jdeš kakat nebo něco? Ne. Ty ty běžeš mlátit. No. To jsem zase potřeboval. Minko. Co to je? Je to nějaká technika? Ano. to, to byly pěstovky. Liboros, zase zítra důchod. V pátek byl, byl hotový. je hotovej, Jinak umřela ta šárka, už jste ji asi neznali. Liboros je, na, Liboros je na hadry, kámo. Takže jako nešel v pátek pro důchod. On má peníze, nešel se mnou pro důchod. Byl postranáš na hlavě. Monča, postranáš na hlavě. Znáte ta baráka? No, ano. No. Máte ho dneska Sandokana? Že mu to řekla Monča. Tak já jsem mu takzvaně velice slušně jako tatínek se mi musel domluvit. Ať si, na, ať si nejde soupeře. Kozem metrákové, co se dovoluje? Nechceš trávu? Co to máš za hnus. To je tabák. <laughs> tabák. To máš? to, to máš? Takže já tady tady můžu vám dát nějaký vajnos, ale nic jsme ti tam hlavně občanský průkaz, to je jasný. Vajnos tady mám vždycky, to mám jako. zákonu. potřeba nebude. Na 100%? Já na 100%. Já pak... Na 100%. Tak jsi to dát k sobě? Já pak kdyby se to náhodou změnilo, nemám... Vám chci říkat, že ho chce mít tu sobě. Já ti ho k sobě, já ti ho k tobě, k sobě, k tobě. No ne, my chceme mít zítra na sociálku. Já pro proto lepší si... to občanský průkaz mít u sebe. Tato peněženka byla nedávno plná 20 tisíc korun. Nebo nebyla vlastně 20, 000, byla z 13, protože vlastně 7 se... 18 tisíc 800 něco. To je, že to jsme první den. A do té peněženky už se vložilo asi teď, abych nekecal, asi 12, protože první tu větší částku si někde něco zapedrovil, něco zpropil, něco, zrozdal a tak dále no já jsem to... prostě ale ještě takovej, prostě Já vím, ale že to je jakože zbytečný. Panky mu boty za 2,7 a další atrakce, vrhací nože, že by to přišlo jakoby na hovno. Když by si ty peníze mohl nechat u mě, a já bych ti postupně koupil vajno, cigarety, vem se hledal by si s tím žil. Hodně dlouho. Hmm. Hodně dlouho. A jsem tady blázen. Ty to samý, no. Vem si, že já nevím, jestli kolik dva půl že bylo to za dva taky, jakože zbytečný. <laughs> jako ta sedmička. Ta sedmička, když ona nevíš, jakoby, poděle, že vyloženě se podělaš, jo? Za den byl pryč za den byla pryč. Takže jako... Kouklil jsem sluchátka. Máš je to sluchátka? Byl vlastně ještě u Panky, jo. Panky snad přijde zítra, nebo co? Ne, byl tady dneska, mám je Jo, náma. vrátil ti jo, tak to je dobrý. Vrací nože, ne, jsi zase první za nůž. A, a, pár banku máš? Agrobanku? Tak je máš. Ten. Tak to takový není, úplně už pět takový od věci, ta nestává ani tolik. Co jsi tam ještě kupoval za, za... No ty boty za 27 panky mu byly minimálně zvláštní. No už je má taky takový zvláštní. tak když nahradil je, Neviděl jsi na ně. Máš dobrý boty. To znamená, já ti dám, mám tam nějaký vajenost, to vám můžu předat. Ať mám na čel. Balcha. Jaký? Je to za so značku nějaký. Co to značky? Značky, ty za mm. Jo, jo. Není to tak, že prostě, fakt to mám lidé hodně. Chtěl jsem s vámi ještě vymyslet nějakou challenge. Nějaký vajenost si vám můžu dát, s tím není problém. Tady jsi, teda jsi ty, jo Petro, jsi v tom, jo? A v pohodě? No ty jsi našel další plachtu si sehnal? Ne. ne. Hm? Tam je vlastně jedna plachta. Nemu stačí. A ty máš, ale ty nemáš ale danou... já, stav... já to zase musím, já to udělám teď. To udělám. Jo, jo. A jako v pohodě, jo? Jo. Jo, takže to, to víme, to bylo v trapu ten stán. Bodel není tam. To bylo od končouna. ten nevíme no. kam zmizel. Já jsem mu, já mu, ještě je, jsem pomoct jakoby s nějakou prací, i tobě jsem tě taky s prací. To by, bych, bych, víš, bych, to by maximálně tak mohl pomoct? Hmm, maximálně všedě. Slej Ty jsi hotový. Ty jsi zavolal záchranku, kdo ti to zavolal? S tvým mobilem? Sem přijeli záchranka? Ne, tam e, číňovi. Nebylo by lepší prostě, aby ta záchranka vozila nějakou sebou už pitlíček třeba diáku a vajnosů, dali vám to a nemusí vás převážet na, na, do nemocnice. Pane ne... záchranku, lepší. Hele, lepší, já jsem nedostal vůbec Kdyby ti přijeli a teď bys si s vybrat. Chcete karton Vajnosu a k tomu třeba nevím, balík diáčku desítek, anebo se s náma jet? Co bys si vybral? No tak e, balíček Vajnosu... Desítky diáčky, desítky jsem říkal. D, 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 dvě, krabičky, dvě krabičky, plné. Jenom jo. tři, Jenom, ale... ale to je poslední nabídka. No, Co bys si vybral? Kolik jsem dostal Tři, tři. Tři, Tři krabice, mhm. desítek? Takže tři a uh, vajnosy. Chcete odletět s námi do nemocnice, anebo to vyřešíme tak interně a my se po své činnosti? No, tak já si myslím, že podle nich uh, by si šli po své interní činnosti dali ti vajnost, ty diáčky, udělali byste si foto a šli byste si po svědčenosti. Bylo by to taky lepší s tebou, Pedro, než tě tam převáže, to je dálka, ty tam musíš šet, oni ti tam, já nevím, vyšetřují. Ten, ten, ten den to fakt bylo hrozný. No a stejně si vlastně šel domů vyfasovat diáčky, takže vlastně ten princip byl stejný. Maximálně, že by vás třeba převezli jenom sem, ale ne jakože že do nemocnice, to je... Ani kapačky, jako kapačky jsem dostal a tohle jako... Tak to, to máš zase jakože že bys, byl, fakt to, byl fakt to čiperný bylo, na svaly. bylo, špatný, bylo. Tak jak jste na tom s vajnosem? Vy... Ty piješ vajnos nebo pivo? Já se furt s tím ztrácím, já už nemám jenom vajnosy, ale... Jo, tu občanku ti musím dát, kámo, to ti dám interně, aby to někdo neviděl. Potom máš pivo, piv potom. Ne? Nemám pivo, mám jenom vajnosy. No, jít potom, jít potom. Mám tam nějaký vajnosy, to mám vždycky, že jo, ale říkám, hlavně to, to napadlo, by to abys neho... Mě... Říkám prášky do toho nežeru, no, takže jako... Ne? Ne. Hlavně dneska není zase záchranka, mládeži. Takže uh, nestíhám, nesvačím, mám to fakt jakože docela dost. Nestíhám, nesvačím, nestíhám to, nestačím, mám Je to tak. Celé. To je vidět. Víš, já s vámi rád pokecám, ale fakt, to jakože hodně. Mezi to, mezi to jsem se, poslouchejte dobře, teď sedíte. Nebo, já jsem se, dostal jsem povel od Adama, což je trenér, že musím si třeba i přes den lehnout a víc odpočívat. Já ty vole. On že musím víc odpočívat. Já si myslím, že u každého prostředce dojfázově plavání, běhání, on říkal to takhle, ne, Tělo musí regenerovat, mi 45 roků. Už to tak není jako, že musíš jít non stop dojfázovku, jakože, naopak to je jakože neprospěch. Ale sedím hmm. se tím začal jsem krátin, začal jsem krátin, znáš, krátin, hodně jídla, masa, všechno, hnedka se nafukl, přibírám, už mám třeba tři čtyři kg nahoře a je to znáta síla a energie. Cože, Aleš, ty, ty mocou? A tak já si myslím, že až prýš, jako by trošku dostatel, Teď by to bylo k ničemu, berme to rozumně. <laughs> tak, počkej, Petříčku. Dvě, dvě vajnosti teď hned, anebo ti dám krátin. Dva vajnosti hned, anebo ti dám krátin. Tak já bych bral... A. No tak já, no, pětřičku, dáme na výběr taky. Dva vajnosti hned, nebo co bys mu nechal Nebo... Proto jednou tyčinku. No, tak ty dva vajnosy. Tyčiče, které dostane dva vajnosy? Kreatin nemám. Krátin, sice menší, nebo dva vajnosy. Tak krátin zvýš. Krátin příště. Takže mám na, každému dám dva vajnosy, to vydám občanku. Máš kam strach, aby jsme to nenatáčeli? No, Třištěj. mám tady asi tři peněženky. In, tři. Iniciál, oslí, aby jsme to nenatáčeli. Dostali... Ty je peněženka ještě Zítra jsme se, pro Nevím, jak to udělat, kam. On na hlavě. Rozumím. Kam mám jako kam? Na Jako do auta? Teď tam za Impetigama, má tam všichni za no, Carlos aspoň. Pozor, jako, co jsem zjistil, tak jako Impetiga tam jako... Jedou. Carlos to má teď, kon, bude to mít ten, jak mu říkám, prostě, to tam vzádu, ty asi nevíte, tam, tam vzádu jsou, jenom že oni pak zase chodí ještě k Liborosovi a tak dále, tak dále, stýkají se třeba před tím, jak je herna na, na Palackýho. Všichni, tam je taková ta léňa otekla, ticák. Ne, tam nechodíme. Ne. Jo, ale že všichni se tam houfně, tak jsme ne. nedávno viděli někdo zastát, což byl trošku vesel. <laughs> nedávno. A pak se to šíří obrovský ty Parma, Parma, ten má takovýhle fleky, obrovský všude, obrovský fleky byl nemocnici, Klára, to samý. Já ti podám teďka ruku, kdybych chtěl i Betigo. Ne. Nechci to. <laughs> ale já ho nemám, ale kdyby ho měl. Pak se to pak jako měl. Přenáší. Přenáší. Podám ti ruku a... A točím, to brát antibiotika, všechno, oni to neberou, pak se to rozlejzá. Pamatujete si na Montáka, jak to měl velký? Pamatujete si na no, Montáka? Ty no. se klepeš a nebo tě zima? To zima? To no, zima. Protože jsem se blbě oblík. A protože jsem to neoblík, tak dejte no, takový spasák. <coughs> nebo tady bodku. To, to. To už je jenom jako. A to mělo, Až takhle mu to prodůstalo ty nohy. Viděli jste to? Vzpomínáte si na to? Jo. jo. V tom párovodu to mělo takhle šuchné. A to se rozlehzalo, až to nemá jakoby jakoby tím svahem. To je i vzduchem, kamaráde. Hm. Dotýkám vzduchem. Já vím, že třeba když to i vystříkne z toho puchyře nebo z toho hnisu, a že by to úplně s duchem, ta bakterie. Jo? jo. No tak to abych za chvilku chodil takhle, skafandr ty vole, se ani A ty stačí ti ranka. To vím, to vím. A už ti to jde. To, do toho se ti to dostane. A to je já já vím. vím. Odření na ti stačí, blbá odření. Já vím, já, vím. Už je to... já, jsem si to užil taky, vole. Pro... ty pak ty, mastě, pak asi antibiotika, víš. No, oni na to dávají mas. Kam to si řádu jsme to nakoupali? Oni dělali širvou mas. Kam Jo. Máš Dávám to takhle. Hele, vidíš to? Vidíte to, kde to, to je? Tady to je, jo? To těch... Ale to pak nejdu. Na začátku hnedka pod spacákem, to jo? tak můžu vám jediný, co vám teď můžu věnovat, fakt jako, nedělám to ve můžu vám věnovat čtyři vajnosy. Hm? Yeah? Jo, co to je vajnosy? Desítka? Hmm. Kolik se to takhle, to to od jedno platíčko. No, má Připysně. to třeba třikrát denně. Já vím, jako to vydrží ve smíru s tím mužičkovi. Jako čím jiným tím jako musíš ubírat, vole, Tak ono taky já to, to teďko... dáme tady ještě nějaký, no, oblíbené duo. Já to prostě svátečně, důle, opravdu, Jo. já si to jako šetřím. Svátečně? Takže si to opravdu šetřit. Jo? Ano. Takže třeba jeden denně nebo dva? Ani to ne. Taky ne? Já a takže to nemáš, ne? No máš to? Máš děláčky? No, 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 bych... Teď máš? Mám. No dáš i tíčkovi, ten chudáčkovi? No, dál mi... No, dál, když se zapotřebí, to je dám. Tak mě pouštěli teďka z nemocnice, tak... Už tam říct, jak tam šlo, jestli byla to hodní? Jo, nebyli. A dali, dali ti ty, ty děláčky, nebo ne? Ne. No, jak je to možné? Pane nemocnice, jak je to možný, když tento mladý muž asi si proto přijel? Jo? A ty si to dostal? Nebyl si nějaký hulvát nebo zprostý? Ne. A žádal si o to? Ne. Ty jsi o ně nežádal? Ty si o ně žádal? Ne. A dali sami? No, jako, já jsem, jako já jsem šel potom na psychiatry, že tam jo? Tam je dali Tak si stavíš, na psychině? Zítra. Ne. Zároveň. Ne. No, musím, já jsem mu tam čuro, budu se do krku a nebudu potřebovat žádný diák. Koho do krku? A, jde, a no. no. Tak to je nejlepší. <laughs> jak to tam funguje? Můžeš nám teda říct já jak ti to, sem, jak to tam funguje? Přivezou tě, si tě musí naložit, přivezou tě, řeknou ti, co potřebuješ. Ty řekneš, chci si vodu s těmi prodiáčky, jo? A teď tě tam přijmou, a teď jak to funguje? Vyslíknou tě nějak, mějou tě, ty, si zmrzlí, nemáte pro ně něco nějakého Dobrý, já se zahřeju, no, no, já se zjej tady ustrojím normálně. aby ne, nechali takhle. Jak to tam funguje? Řekněte, to by mě zajímalo i lidi, jak to funguje nebo Bylo to naprosto zbytečný. Že on byl prostě jenom ne, a to bylo celý. Já to, mě to chápu. Ale jak to tam funguje? Když tam přijedeš, jak to tam funguje? Dejte, tě na internu, musí se tam stýknout, vyšetřují tě, poslouchají tě srdíčko. Jak to funguje? Mě to zajímá. Řekni to lidem, to Můžeš Můžete ho vás zážitky hojné, ne? Časté zážitky máte. Jak to tam funguje, mládeži? Když vás tam přijede, jak to funguje? No tak. No. Srdíčka ho podrží. No? no? Tak když říkáš mládeži, no. ho podrží. No tak povídej, jak to funguje s tou U nás taky tam mám To klasika, tunel. CTčko. CTčko, no. Já to jsem teď a říkal. On tunel, CTčko, ale to no. je No. To je fuk. Rengen. Rengen. Huml. Asi no. Jestli vůbec lidi víte, co je huml. Ale já jsem tam šel jako z, já jsem, já jsem s nulou, že jo naproti tady kolegovi. A jsem tam šel z nulou. A měl jsem takhle ještě. A jsem tam šel z nulou. On to tam šel tak z nulou. Co se ptáme, jak to funguje? Co ani nevzali krev vidnit? Ne. No, to Neberou, okay. no, Ani mu ji nevzali, to bylo zbytečné, asi když ho viděli. <laughs> takhle, kdybych se tam nějak já dostal, kdybych se tam já dostal, takže vlastně mě tam přivezou. A co teď? Kam to chceš? Do, dostanu? Kam to chceš? Nebo kam to chceš? Na. Jak to funguje? Nož. Okay. Jak to funguje? Tři... Ale jako loktem. A, ta, a že, kámo, lokty jsou vlastně v tajském boxu jedny z neúčinnějších zbraní. Uh -huh. A hlavně nejničivějších lokty, kámo. Jakože to je asi největší top lohty. Kolena, ale lokty. Jo, to nemá ti pára vole hlavu. An. Viděl jsi někdy film? Kvůj boxer? film uh, no, na planetě. Ne, ne, ono ne, je ne... Boxer, to je legendární, ne, ty vole. Uh, s Nevím si, kolik už to je rok, už je, snad 88. Ne. rok nebo 90. Ongbak. Nevím. To mi je Ongbak. Tongpo. Byl ten film? Ten film neznám. Ty ho znáš? Znám. Jo. No, a, ví, víš, že řeknu takovou novinku, no. možná nebudou tam nějaký diváci, no. že vlastně oni šli do Ameriky, Jean-Claude Van Damme, no. Z, nevím teďko jméno toho tong, Tongpa. No, no to pravý jméno teďko, no. teďko nevím. Jsou to kamoši a šli do té Ameriky spolu. Jakože prorazit a pak se taky zjevili. No, normálně šli spolu do Ameriky prorazit. Jo. Normálně jsou to kamoši a do Ameriky šli spolu prostě prorazit. Jo. no. Ty Máš telefonní číslo. To bys taky zavolal? No tak. ne, že bys mohl dát jako thajský box právě s Tongpo? Ano. To jako může být roku kámo tomu Tongpovi. Vanda bych se natáčel, kolem bych řekl, jako by do 30 stop, jestli mu třeba 25, Teď mu je, nevím, no, je to. To jsou legendy. Dobře, takže tam jako vezmu tě na to vozítko, na ten invalidní vozíček a co? Nějaký vyšetřují, dávají ti poslech jako srdíčko. Co jim takový dělají, teď bez strandy? Jak to pro vás funguje? Co mi udělají? Ale ale jako ze strany, jak to jako funguje, mě to fakt zajímá. Přijde sanitka a vyloží tě na interně. Jo? Na interně jsem nebyl, já jsem byl. Hele, prosím tě. Um... Chceš no. něco podat, kapes míče? máš? Ne, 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 ne. ne. Pozor. No. Já si to, je... no, to no tak tady se dělá, že to už stejně za pět minut. Co si potřebuješ? Já. Tomáš, Jo, papír, no tak ukážeme ten takový jako interně. A ten ukazujeme. A co, a co že, že tam byl by to? I tičku, já ti věřím, že jsi tam byl. To je jako víme, no. Nebo jako, že mě tady dáš přečíst, co? Že to tady jako léčbu? Léčbu. CT mozku. Aha, jo, ty jsi chytrý. Takže ti dělali CT mozku ještě? Ty vole, je to taky. není levná záležitost. To jste taky? Je ty vole, bez průkazu krvácení bez patologické drobná cysta, něco, něco máš někde, to jsou malé věci. Komorový systém věku přirozený, což v pohodě, zobrazený skale bez patologických závěr, stacionární nález bez čerstvých patologických změn. Takže oni tě jako co hodně. Tady ti napsali 500 gramů, že to neužíváš, ty, ty tady máš brát Depakine pakine, chrono máš brát. Ano, ale mě potom strašně špatně. A neužíváš to. Ty taky? No já ne ta nutná abstinence alkoholu při úpalu. Ty jsi mě úpal. <laughs> ne, popřípadně úpal, po <laughs> abstinence alkoholu to bohužel, to, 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 nejde. Odchází ve stabilním stavu do domácí ošetření. Takže se teď domácí domácím ošetření. To je dobrá zpráva, že jsi mi dal. Pacient byl informován o svém zdravotním stavu a pacientova byla lékařská zpráva předána pro, pro lékaře. Toma, to bys to měl zpráv, to bys, to by si s tím mohl normálně vylepit nástěnku těch těma zprávama. A ty to máš dvakrát? Jo. Pacient převezen, jo. Epileptik údajně upadl a hodil se do hlavy a do hrudi. Ty jsi se ještě uhodil do hrudi, tak upad, ale malinko, není nic extra. Neupad. Všechno v pohodě, hlava v pohodě, mozek v pohodě. Mo mozek nereaguje na žádné podměty. Vesmírný mozek je zkrácen a evidentně je v jiném stavu režimu MARS. Bez připojení na družici. Bez připojení na družici. No, závěr, jsi v pohodě. Zdraví jako řípa. Poslední závěr. Může okamžitě nastoupit do práce. A to tam je? Máš to za zítkem. Máš za zítkem. Takže toto předložit zítra, do jakékoliv práce, hned tě mají vzíti. Takže Máš, na... Tak, zítra tam přijď, hned tě bereme. Jakou bys o pozici e, v pozici falkače. Pak to tam najdeme, to tam najdeme. No. Takhle bylo by to v plze. ležmo. Stovka na hodinu ti stačila. Je málo. Hmm. Ale ležel bys jenom. Z televizí. Samozřejmě no. přísun vajnosu a cigaret neomezený. A. Tak to daru. Ale se musel, by bys koupit jídlo za tu stovku aspoň. No to jo. Takže stovku, jídlo, ale neomezený přísun vajnosu. A k tomu bychom dali nějaký platíčko diáčku na vrch. Na den. Máme vlastně nikdo? mám, no, máme. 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 Takže to já se tě poptám. Ty bys taky měl takový něco zájem? Ty dal, jsi našel? To jsou, ne, to jsou, nejsou oni. Ty jsi měl takový krásný člověče tady na levici, ale fakt krásný. Takový do zlata, úplně značkový, víš nich? Že jsi mě měl? nebyl nebyli. Ale krásný, takový nový. Víš o tom, že jsi je měl? měl Mm, jo, byly takový skla, jako by to. A pěkný, hmm, fakt ne? jako, že ti seděli. A teď taky mi seděli. Že... A někde se ztratili. Přijímem se dnesku. Dobre, Ne, ne do Máš ještě? A to je ta od jo? jo? Jo, jo, jo. No, tak si schovej. Třeba si budeš e, krát krajit Hele, no, uh, nám Zítra, když tak e, mě dej vědět, kdyby si bylo něco potřeba, zase třeba něco dovíst nebo převíst nebo vymyslet s těma stravenka, až je budeš mít, můžeme to zase povadit tak, já kupu jídlo, víme, že to jídla bychom nekoupil. Já ti to vyměním, ale nic si z toho neukradnu, to znamená, že já ne, nechci třeba za stravenku menší částku Dám to pozor, víš, jak to je, tak, tak to je prostě. pozor. Jak to je, tak to je. Ty nejsi vidět, a... je, je tvůj vidět prst. Tvůj prst je vidět. Neberu to tak, že mu to klidně vyměním za prachy, anebo mu koupím za to, co bude chtít. Hmm. Myslím si že těch stravenek by tam mohl mít, kolik myslíš, že na měsíc by tam mohlo být za měsíc. Barakmorový. Hmm, to to Jednorázovka je, je, jedno, jedno, jedno je 1500 a 3860 korun a 15, to znamená jakoby zhruba tu te To je přes bůru, to, to je asi 5-3, to není nějak úplně špatný. To budu mít to samý, jako teďka, že? Jo. To, ale je potřeba jsem trošku hospodařit, lepší víc, trošičku, A my jsme přemýšleli, nebo jsme si nazvorali ruku, že se budeme přijavovat. A víme kam? Někam do Křovisa? No, budeš to kam. Co si pak řekneme? Kolik pan Kimu nebo kvůli čemu? Ne, tam se stěhuje. Taky, oni to říkal. Oni dokonce říká, že i ten stan klidně, kdyby chtěl, že ho může použít, jakože ten jeho stan asi ho nebude potřebovat. To mi to říkal. Ne, že ho chce podpálit. to mi říkal to... první první že pak se omlouval, že měl trošičku nějaký skýzy a že klidně se může vzít a může ho třeba někomu dát. Třeba Sandukanovi, protože tam dělá Liborosu a Monča, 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 mu tam dělají hrozný zlé Liborosu. A on řekl, že ho tady do finále asi nejspíš nechá to jo, to když my jsme tak můžeme domluvit. Jak mi říkáš, že tady je stan, vlastně jako by nezničil že stojí 15 stovek. A si koupím stan. To si myslím, že není špatno tam ten stan, jakože o tom přemýšlet. No. Pak je dobrý, pak je dobrý, pak je dobrý. Madraci to ti seženu, nějaký hadro to už není problém. Akorát je strašně blbě zapínat. A tady mám. Hmm. Tak když spolu, nebo jdeš k sobě? K sobě. Budeš se zakuklit, no tak já jdu. Tady to, to no. ti strašně blbě zapínat. Tak pokněk, nějak, teď když Vidíš to? Čuk. Tak vidíte, zase jsem a uh. Uh, Budu se samozřejmě snažit s vámi jezdit, ale prostě nebudu třeba to častý. Nebereme to tak, že prostě na vás seru. Berme to tak. No ne, tak. Já když jsi viděl, kolik mám to... telefonátů, kdo má telefonát, kdo je na ulici, tak mi volá od rána. <laughs> I v noci. <laughs> to je nejlepší masakra? No, no, nevím. To mi bylo nejvíc, jako, když jsem chodil k tomu Macákovi. Jo, no to jde, chodil k Macákovi. No. no k to mi bylo klinč to No to, to jsou vynikající, kliň. jasný no, jasný. A pak z toho může i strch hodit. A on, a šlo o to, že jsi ho prostě držel a on se zase musel dostat dovnitř a, a zase chytl tomu zase tebe. Nevrátíme kliň? se k tomu, ty, Petříčku, někdy? Pedro. Nemůžu kvůli nohům. Fitečko, nemám. Fitečko. Petro, já <tějí> to neslyším. <tějí> no? No, jo. Hele, ty <tějí> jsi jistý, to jedneš? No. Což Taky jsme to dělali. Mě se vymyslíme ještě chlapy, jo? Je bingo! Čus! Čus! Není záč, není záč. Čus autobus! Pak víš, tak nevěděte, ostima s travenkama. Proč jen za prachy, nemám si problém. Je bingo! Buďte hodní! Tak, tam, ale vy dva jste v pohodě vždycky nejvíc, kámo. Ano, perfektní, dobrou noc, děti! Ať Dobrou nastričku, Fido! No a zítra jste, tedy tady. A. Co si to myslíš, Eu... prezidente Pepo? <coughs> ano, obávaný bojovníků opět nevolají tíček. Co se zase tropí? Ano? No, jsi mi volal? Ne, nevolal. Máš meškaný hovor před deseti minutama od tebe, kámu. Tak omylem, jo? Tak to, tak to jsem vypínal hudbu a je možný, že jsem se přemáč. Jo, jinak já jsem teda viděl, že tam šel Edi zpátky, tak už tam je, jo? Edik. Jo, jo, uh, sedí vedle Petra. Jo. ale nic, že jo, zdravím a, a s tou prací teda to nějak, nějak to promyslím. On se tam ne, nevolal tam zatím prej co já to mám... To mám taky Já jsem ještě potkal, už to jako jsem nechtěl ani s ním natáčet, nebo jen okénka jsem mu řekl, říkal, že tam zatím nějak to mi nebo nevím co to je. No, no, no. Hele, s tou prací teda nic zatím, jo? Nějak jsem nevolal zatím ještě. No já nemůžu, právě protože jsem kredit. Já jsem se zdal, to jsem chtěl po něm říct, no, že... Ty jo, nemáš kredit. tak já... Mluvený, já jsem mám vloužený, to je pravda, no, ale nemůžu mu to volat, protože jsem kredit. Jo, tak já mu řeknu, aby se ti vozval. Jo, dobrý. Jo, tak já mu řeknu, aby se ti vozval. Dobrý. Tak jo, jo, tak zatím. Jo, jo, já jsem. Ok, jo, dobrý. Tak jo, jebím go. Čus, Čus! No jo, my se čus. Se. Čus. Je čus, čus, čus. <laughs> čus, Ahoj! Tak uvidíme, samozřejmě má kredit. Oh, nevím no, můžu to zkusit, ale spíš to necháme. Jakože, může to zkusit, ale nevidím to úplně. Najsovně. Vidíš? Jsem jmenuji jak, <laughs> copa baita